Dave, co si představíme v tomto videu? V tomto videu si představíme specialitku od firmy STX, a to konkrétně model VS250. Jedná se zde o nafukovací windsurfingový plovák. Tak pojďme si říct něco bližšího k tomuhle plováku a Lukáš jako zkušený windsurfář nám určitě rád poví něco bližšího. Dave, děkuji ti za slovo. Mně se na tomto plováku líbí to, že je určený především k windsurfové plachtě, ale můžeš ho použít i s wingem. Wing je takový to křídlo, který držíš v ruce a jedeš si po vodě. Ale my, lifestyleoví skejťáci, furt jako nechápem, co jsou tady ty kapsičky. Nejsou to kapsičky, jsou to poutka, Dave, kam si ty dáš nohy a to prkno ti krásně drží. Ty pak můžeš jít do toho pořádného skluzu. K tomu skluzu nám dopomáhá ještě zadní odtoková hrana, která je zpevněná. To si ukážeme potom, až prkno otočíme. Co ty bys mi mohl říct o technologii tohohle prkna? Tak je to, STX to označuje jako FXL, což znamená Fusion X Lite. Jinými slovy je to technologie Machine Woven. Vlastně je to dvouvrstvá technologie, kdy se to taví nebo lisuje za tepla a není tam použitý lepidlo, ale je tam ta spodní vrstva, která je protkaná, hustě protkaná vlastně, a díky tomu ten plovák je jako extra tuhý. Přesně tak. Tak jo, pojďme si říct něco ke dnu tohohle plováku. Je tu již zmíněná odtoková nebo odtrhová hrana, která vlastně slouží k tomu, aby ten plovák nevytvářel zpětnou vlnu, která ho pak jako brzdí a ten plovák by se nedostal do skluzu, takže vám vlastně napomáhá ta hrana se do toho skluzu dostat. Přesně tak, Dave. Pokud chcete jet výtlačnou jízdu, čili stoupat proti větru, mějte určitě nainstalovanou středovou flosnu, která vám k tomu pomůže. Pokud chcete jet ale ve skluzu, středovou flosnu sundejte a nechte si jenom tyhle dvě zadní. Ale já jsem úplnej windsurfovej like, ale zajímalo by mě, proč jako tady jsou dvě ty flosny. Na klasickém epoxidovém prkně je jedna dlouhá, cca 40 cm flosna. Pro začátečníky udělali takovou vychytávku, dali tam dvě kratší. To znamená, že máš větší plochu teda? Přesně tak, máš větší plochu a je to vesměs srovnatelný jako s tou velkou flosnou. Tady to je super plovák, naučil jsem se na něm surfovat. Se teď jezdím ve skluzu na 250 PS Freeride, ale když jsem se na tom učil, tak jsem se na tom naučil obrátky a když nefoukalo, tak jsem se svékrou si ho vzal a skákali jsme z toho do vody. Tak co se týká příslušenství u tohohle plováku, tak můžu já, promiň. A jsou k tomu tři flosny, pumpa, aby jsme ho mohli nafouknout. To je teda dvoučinná s přepínáním chodu opět. A velký batoh, kam krásně složíme. Není k tomu pádlo. Proč, Dave, k tomu není pádlo? Ten plovák je primárně určený jako na windsurfing nebo na wingování. Přesně tak, Dave. A je vlastně docela obtížný na něm pádlovat. On vlastně jak je krátkej, tak je takovej točivej, nedrží úplně směr, čili není vhodný úplně na pádlování, není to tedy paddleboard. Přesně tak, je to windsurfový plovák.